Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta má být pan senátor Jaroslav Doubrava, ale nám se to nedá spojit. Já ho nemůžu, neslyším ho. Spojení to je, pane senátore. Já to zkusím znova zavolat, jestli mě slyšíte, protože tady to funguje a není pana senátora slyšet. Já mu budu muset asi zavolat telefonem. Tak, halo, halo, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se? Pane senátore, já vás neslyším. Neslyším. Vidím, že se to připojilo a neslyším. Já zkusím zavolat telefonem, jestli to nebude něco s tím, s mikrofonem. Tak, volám telefonem. Ano. Pane senátore, slyšíte mě? Já vás neslyším vůbec. Já vás taky neslyším. Nemáte... Teď se vás snažím i já volat a mám něco snahyme. Tak zkuste restartovat počítač. Dobře. Protože to se někdy stává, ale já to tady mám nastavený normálně, mě to chodí, funguje, takže nevím, co by to mohlo. Když tak bychom to museli vzít přes telefon. No, vaší věci. No, stanou. Zkuste to restartovat. Restartuju to, ano. No a já to vás tady zatím takhle vypnu. Dobře. A já jsem vás tam viděl, jo, ale nebylo to. Bylo jako čudné. Ano, je to velké čudné, ano. Tak zatím se obnovuje spojení. Ano. Mi to tady píše. No, takže uvidíme, jestli se to zlepší, nebo nezlepší. Když tak bychom to museli vzít po telefonu, já bych vám zavolal ze studiového telefonu, ale no, radši bych po Skypeu, protože potom by nemohli... No, samozřejmě, no. Tak já vás zkusím zavolat, můžu? Ano. No, tak mi to ukazuje, že to není spojení. Tady objevil teď meškaný hovor od vás. Tak zkusím znova. Teď. Zvoní to tam? Ne. Nejde to. Tak, pane senátore, já vám zavolám po telefonu, jo? Musím zavolat z toho druhého telefonu. No, zkusíme to potom, když tak, kdybyste mi zavolal a ozvalo se to, tak my jsme to vzali. Já vás budu volat z druhého telefonu. Tak, jenom co. Tak, už volám. Tak, teď se mi to tady ozvalo, slyšíte mě? Ne. Vzal jsem telefon a není to slyšet. Ten Skype zkrátka nefunguje. Možná to je u mě, já nevím. Já vás vezmu po telefonu, pane Doubravo, jo? Tak vyzváním. Ano. Tak, dobrý večer. Dobrý večer i vám. Takže se tady slyšíme teď po tom telefonu. Takže, pane Doubravo, já vás tady vítám. Přeju vám krásný dobrý večer. A holce budeme povídat po telefonu, protože nám to tady zlobí ten Skype. Tak, já zatím to šlo normálně, nevím, co se stalo. Mě to já taky ne, já to budu neustále zkoušet a zase zkoušet, co se děje, abych se dopíděl, protože by mě to taky zajímalo, jaký problém. Možná tam je vypnutý mikrofon, to se taky stává, nebo já nevím. Nevím, nicméně... Nemám, to jsem všechno odzkoušel, jo, všechno na tom. Tak nevím. Včera jsem s tím normálně fungoval, dneska jsem s tím nic nedělal, takže vezmeme to po telefonu. Tak, co říkáte na ty současné události, které se tady před Vánoci děli? Já, abych se vám přiznal, tak mě to hodně zasáhlo, protože jsem říkal, tak už ty americké praktiky,
kdy se tam stává těch střílení ve školách často, tak dospěli i k nám. Ano, já nerad používám výraz bohužel, ale je to tak na tom, protože vám řeknu, i když ono se to dalo čekat, že se to k nám dostane zrovna tak. Na to jsem čekal, ale řeknu přímě na tom, že mě na tom nesedí celá řada věcí. Mě taky ne. Podivností prostě, které prostě vyvolávají aspoň u mě jaksi velmi nepříjemné myšlenky a důvody a to, co se stalo. Prostě říkám, pane senátore, teď se mi tady objevila vaše kamera, já to zkusím zavolat, jo? Dobře, no. Nebo zavolejte vy mě, jestli to zkuste to. Zůstaneme zatím takhle připojené, ale zkusme to na tom Skypeu. Já vás tady teďka vidím jako na kameře, ale zatím se... Zatím to nikde nejde. Čekajte, tak já to vypnu, ten Skype, a zavolám, zkusím to zavolat vám. Tak zkusíme to zavolat, volám teďka zase Skypem. Jde mi tam normálně vyzvání. Snažím se to přijmout, ale marné jsou snahy. Takže to necháme bejt. Když tak, kdyby se to zlepšilo, tak náhodou to, ale... budeme po tom telefonu. Já mám také různé takové neblahé pochybnosti o tom všechno. Já jsem tady měl včera bezpečnostního experta Jana Strahlického a ten je přesvědčen o tom, že ta policie to nelže, že říká to, co jsou skutečné události. To znamená, že ten člověk byl vrahem i v těch Klánovicích, ale právě o toho já mám strašně nevysvětlitelných, ty, jak se na to díváte, že by, mně se to zdá podivný, umíte si představit, že člověk, který je v takovém psychickém stavu, že jde vystřílet lidi, takže bude nechávat v domě, kde nastražil výbušný systém, nějaký dopis na rozloučenou, je to logický? No, to samozřejmě logický není a ještě méně logický je, že tam nechá dopis psaný ruštinu, přitom se ruštinu prý nikdy neučil na to, takže jako kdo se zase snaží jako nás strašit Ruskem, protože a jestliže se tam někdo ukazuje na ten případ v tom Rusku. Bransku. Tam si myslím, že to bylo v podstatě neštěstí, protože tam podle mého názoru jaksi tatínek zanedbal zajištění těch zbraní, dcerka si to vzala do školy a netušila, že je to nabitý a náhodně zabila spolužačku a pak v tom šoku, kterým byla, to obrátila proti sobě. Takže tam si myslím, že to je něco jiného, než je to tady. Tady podívejte se, to by ten náš případ, to byl 22-letý kluk, asi velmi dobře postavený rodi. Řekněte mi, kde takovejhle kluk veme peníze na takovejhle arzenál zbraní. Já jsem to trochu zjišťoval, pane senátore, a zjistil jsem, od lidí, kteří se znali s tou rodinou. Ten jeho otec pracoval jako velitel nějaké směny ochranky na gruzínském letišti a ten David Kozák, to je 24-letý kluk, tak mu tam chodil jako brigádničit, pomáhat a podle pana Skalického, a v tomu to věřím 100%, tak ten říká, že ty zbraně měly hodnotu asi 300 tisíc korun. Takže určitě si na to budu musel, něco si vydělal, něco si půjčil, to nevím, ale on příjem měl jako student tím, že chodil právě pracovat na tu delší dobu, chodil pracovat na to letiště, jo, s tím svým otcem, takže si možná našetřil.
To jo, no, to. Dobře, víte, já jako nechci zpochybňovat, ale nemyslím si, že takováhle práce na tom letišti vynesla tolik, aby si mohl nějak 24-letý kluk našet 300 tisíc a nakoupit si takovýhle arzenál zbraní, protože tohle ta zbraň, kterou střílel, to je sakramentsky drahá zbraň a na to. Navíc, víte, mě třeba tam jaksi nesedí ani to, že touhle dlouhou zbraní spáchal sebevraždu, protože kdo zná dlouhé zbraně, tak ví, že by musel mít jaksi asi dost dlouhé ruce, aby to mohl udělat. Ne, on tuhle tu zbraň, pane senátore, on tuhle zbraň vystřílel. Asi mu došly zásobníky, taky vyhodil z toho, to bylo vidět, vyhodili z toho ochozu dolů a údajně tam měl sebou tu krátkou brokovnici, jo, kterou si ustřelil hlavu, proto taky první vyjádření policie bylo, že ten útočník, ten vrah, že je mrtvý a že utrpěl devastující poranění hlavy, to znamená, on si asi ustřelil hlavu. Tou krátkou brokovnici. Já jsem četl na tom, že jsem měl střelit do krku, takže... No to je jedno, to je ta brokovnice, taho rozmetá, že jo? Brokovnici to ano, to jako na tom. No tak tady vidíte tu protichůdnost těch informací, prostě myslím si, že by bylo podstatně rozumnější a solidnější vystavit nebo otevřít celou tu věc, ukázat opravdu pravdu, jak to ve skutečnosti bylo, a tím by se zamezilo těmhle dohadům a těmhle polopravdám a to. Já samozřejmě nemám radost toho, že člověk řekne něco prostě, co slyšel, ale nemohl si to ověřit a to jsem samozřejmě možnost neměl. Ne, to ověřit nemůžeme právě. Pan Skalický tvrdí, že to nejde sfalšovat, ale na druhou stranu si podívejme, co všechno sfalšovat jde na 11. Tak, září. Tak. Jo, to dneska už nikdo nepochybuje, že to bylo jinak, než nám to tam oficiálně říkali. No, dodělávám knížku k tomu. No, vidíte, ani jsem to netušil. Jo, a ty informace máme ze Spojených států přímo, takže... Ano, ano. Takže já si myslím, že to lze všelijak to... Nicméně tato věc se stala a je to v současné době to šetří GIBS, protože podle mého tam pochybení nějaká byla. Já teď v současné době, nebylo dříve za mě, tomu tak nebylo, ale v současné době prý má Filozofická fakulta 7 nebo 8 budov. Tak on měl přístup jako student do každé z nich. Obsadit každou tu budovu, to by bylo velmi, velmi náročné. Ale hlavní budova je právě na tom Palachově náměstí. A oni šli na tu celetnou. No, nevím. A další věc, oni říkali, že podle balistické zkoušky ta zbraň, co zabili v těch Klánovicích, tak že ji nechal doma. To zase zase trošku nesedí, jo. Ale to je to, co říkám na tom. Já zase samozřejmě koluje celá řada informací kolem toho, nebo informací, dezinformací, nevím jak na tom, ale četl jsem tam třeba vyjádření někoho, že třeba se tu Klánovice jenom si vyřešili problém tím, že to hodili na něj a podobně. No to, víte, znova říkám, mě strašně mrzí to, že jsme odkázáni na takovéhle dohady, že prostě nedostaneme seriózní informace. Ano, jsou to informace, které jsou plné rozporů. To je pravda. Zase jsem se bavil s odborníkem přes zbraně a včera pan Skalický tvrdil, že těch zbraní, oni našli tam ty nábojnice v těch Klánovicích. Ty balistici zjistějí, z jakého typu zbraně se jedná. A já jsem říkal včera,
že ty policajti mohli ty zbraně ty okamžitě navštívit ty držitele, že v tom středočeském kraji, který připadá v úvahu, v těch nebude moc. A on říkal, tady jich může být třeba 15 tisíc. A já jsem se včera bavil s odborníkem jedním a ten říkal, těhle těch zbraní, tak těch tolik tam nebude. Jestli by tam bylo, já nevím, 30, 40, tak to by se dalo okamžitě, když to měli, kdyby to byla pravda, tak okamžitě ty zbraně mají majitele a měli by jít a všem těm majitelům by tu zbraň měli odebrat, na to mají právo. Jo, samozřejmě, když ta invence přece musí být, no, takže ta? Musí vědět, kdo jí má a přesně jak říkáte vy, prostě neměl by být žádný problém ty zkoušky u těch zbraní udělat a bylo by to naprosto jasný a ne. Protože taky jsem se dočetl, že v hledáčku policie jako podezřelý i ten David byl, jo. Takže oni to zřejmě dělali, ale nevím, protože do toho nevidíme nikdo z nás. Každopádně, pane Dobravo, co říkáte na to, že se to takhle, já jsem se zamýšlel, co toho kluka vedlo k tomu, že začal střílet na nevinné spolužáky a lidi. Co se v člověku musí změnit, zlomit, že to jde udělá? No, těžko říct, než na tohle by měli odpovědět odborníci. Nehledě na to, že jestliže měl zbrojní průkaz, tak tohleto vyšetření měl mít za sebou a neříkejte mi, že kdyby to bylo, já nevím, před 5 lety, protože nejdřív v 18 letech, že jo, na to, tak by přece na to už museli dávno odborníci přijít na tom, že u toho kluka není všechno v pořádku a měli by s tím něco dělat, ale těžko říct, říkám znova, na to já nedokážu odpovědět, co se může stát prostě s takovým, tak v hlavě takového kluka, že udělá takovouhle příšernou věc. A další takové nesrovnalosti podle policie vedle toho mrtvého otce ležela sekera. Ten otec, jestliže dělal nějakého velitele ochranky, tak měl zbrojní průkaz, měl zbraně a kdyby tam došla nějaká rozepře, proč by si bral na obranu svoji, třeba před tím klukem v sekeru, když měl k dispozici zbraně, to mi taky nějak nesedí. Ne, to, kdyby to nebylo tak tragický a tak strašný prostě, tak by to muselo v každém případě v člověku vyvolat jaksi velmi, velmi výrazný úsměv na tváři, protože to je přesně, jak říkáte, to buď z nás někdo dělá úplný tupce, nebo si myslí, že jsme tupci a skočíme úplně na všechno, protože to je přesně, co říkáte vy, to prostě nemá logiku tohleto. Ano, nemá. Já půjdu zase za sebe vraždit. Teďka přemýšlím nahlas. Dám do baráku nástražný plynový systém, že ten barák má vybouchnout. A nechám tam nějaký dopis na rozloučenou, ani nevíme, jakou formou, jestli na počítači někde, nebo tištěný, to nevíme. Ale proč by to tam nechával, když chtěl ten barák vybouchnout, jenom díky tomu, že nebyly zapnutý a nezapli se žádný elektrický spotřebič, jak to nebouchlo? No jo, no. Je to. Myslíte si, že se někdy opravdu dovíme pravdu o tom, jak to bylo v těch Klánovicích, skutečnou pravdu? Podle oficiálního prohlášení ten vrah byl tenhle ten kluk. Myslíte si, že se nikdy dozvíme pravdu o Vrběticích? Nebo o tom, kdo zabil Mrázka? Tak nějak. Ano. Takže já myslím, že na to odpovídat není potřeba nic jiného. No. Další věc. Já jsem se dneska dočetl a abych se přiznal, tak mě to docela teda taky zarazilo. V době, kdy umírali nevinní lidé, v době, kdy se zabíjeli studenti a lidi na ulicích, po nich se střílelo, tak na ministerstvu pana ministra Jurečky byl mejdan za 400 tisíc korun, prý vánoční takový večírek.
A z toho mejdanu nebyl ukončen, i když musel ten ministr Jurečka dostat informaci o tom, co se děje, jako každý minister. A ten Jurečka z toho večírku odešel až v 9 hodin večer, když byla svolaná právě kvůli tomu mimořádná schůze vlády. Pane senátore, kdybyste byl někde na nějakém večírku a pořádal ho a byl ústavním činitelem, vy byste ten večírek nerozpustil a nechal pokračovat a veselil se, i když by tam jste věděl, že pár kilometrů vedle umírají lidi? Ale pane kapele, tato otázka je naprosto zbytečná. Že jo, já vím, no. Samozřejmě každý slušný, trošku slušný člověk by to v každém případě udělal. Jenomže kde chcete hledat slušnost u těch lidí, kteří tam jsou pod tou fialovou vlajkou na tom. Teď podívejte se, jak si ten předstíraný smutek od pana Fialy, předstíraný smutek od pana Rakušana. Na tom já v tom nic jiného nevidím, než předstíraný ten, ale hlavně dělat si PR i na takovýmhle případu. Jo. To prostě to bylo na zvracení. Já vám řeknu naprosto upřímně, že mě teda, jak se na to zvracení bylo, když jsem je viděl. Jo. Víte, když naprosto nečekaně před lety ten Breivik vystřílel ty studáky, ano. Aniž by to někdo o něm věděl, protože to se nedá tomu zabránit. Já jsem si dneska přečetl názory odborníků, kteří tvrdí, že se takovýhle věci jednotlivce, říkají tomu osamělý vlk, nedá zabránit. Ale tehdy okamžitě v tom Norsku odstoupil ministr vnitra prezident policie. A tady se bude policie vyznamenávat a minister Rakušan není hrdý. A přitom já jsem přesvědčen o tom, že tam bylo systémové selhání. Já jsem o tom přesvědčený taky, protože zase, když vycházím teda z těch informací nejistých, které dostávám, tak věděli, že jde do školy, věděli, že jde zbraně. Vy řeknete, že měl hodně, že to teda ta univerzita má hodně budov, měly být obsazeny všechny ty budovy na tom, protože nevěděl, do který ty na tom. A to, že tam jde vraždit, přece se vědělo úplně dopředu. Takže já neberu teda argument, že těch budov je moc a že na tom měli v každém případě měli být obsazeny a měla být možnost tomu masakru zabránit a to už tohle by měl být pro Rakušana důvod, aby se zabalil a šel teda tam, kam patří někam do sběrny. Pane senátore, když ustál mafiánskou minulost a současnost s dozimetrem. Ano. Co o ně chtít? Ano, to máte naprostou pravdu, ano, je to tak. Jo, protože to je něco neuvěřitelného. A další věc, co říkáte na to, že tam se nějaký studenti, když to slyšeli, tu střelbu a tak se zabarikádovali v těch dveřích, těch učebnách, v těch posluchárnách. Ale podle pana Zaorálka, který tam přednášel, tak ten prohlásil veřejně, já jsem se to dočetl z veřejně přístupných zdrojů, že ty dveře nejdou zavřít zevnitř, elektronicky zvenčí jenom, a proto ti studenti se zabarikádovali. A ti policajti tam do toho učeben chtěli jít a křičeli tam policie, ale oni neotevřeli, takže oni to těma nějakýma násilím se tam probourali. Pane senátore, při každé demonstraci opozičních sil mají policie na Václaváku a na Staromáku a všude má auta s megafony. Oni neměli sebou megafon, aby zavolali, aby to bylo slyšet i do těch učeben. Přijde tam policie? No samozřejmě, no, to je to, o čem mluvíme pořád dokola na tom. Prostě já v tom vidím selhání policie, ať se to někomu líbí nebo nelíbí. Jo, to prostě... To je pravda, no. A to samý, nejenom já jsem tady už prohlásil, že by měl odstoupit policejní prezident tak, jako v tom Norsku před ministr vnitra, měl by odstoupit i Jurečka a nejlépe by bylo, kdyby odstoupila celá vláda. To je bez jakýchkoliv diskuzí, ano. Teďka se vás zeptám na jinou věc.
Já jsem to říkal hned potom, ten večer, co se to stalo, toho 21., tak jsem říkal, jakmile se to dostalo na veřejnost, a vždycky se to dostane na veřejnost, tak se objeví šílenci, který to budou obhajovat, budou tomu tleskat, anebo ho budou chtít napodobovat. Dneska jsem se dočetl, že už jsou asi 60 případů stíhání lidí, dokonce nějaký člověk tam začal vykřikovat, že teď je řada na něm a že vystřílí vesnici. No, okamžitě teda no. Policejti na ně jdou, že jo, to je jasný, ale co to je za lidi? Já jsem dokonce čet někde na tom, že 15-letý vnuk vystrčila, že se tímhletím taky, nebo tímhle nechal slyšet ve škole. Ale to bylo ještě před tou vraždou. To bylo předtím, samozřejmě, ano, ano. No, ale je to v těch dětech, no. Kdo to do nich vložil. Jo, když se podívejte na ty hry různý a na tom, když to devastuje mozky těch dětí na tom, protože oni jsou přesvědčení o tom, že tadyhle toho zabije, ale on se za chvilku zvedne a jde dál. Protože má tři životy, prostě, že jo, ano. Jo, jo, přesně tak, když na tom, když vemete, tak oni prostě v těch dětech je pěstováno to, že život je prostě nulová hodnota, to prostě se nic neděje na to. A ono je to trošku jinak. Ano, přesně tak. Jiří Kobza napsal na svém Facebooku, že toto řádění tohodle toho střelce je výsledkem inkluzivního školství České republice, protože jsou de facto k té necitelnosti ti lidé vychovávání. No, můžu vám říct, že se na něj od těch libertádů a těchto těch sluníčkářů snesla při lavina nenávistných komentářů. Ale když se nad tím zamyslíte, tak ono to je pravda. Má pravdu, naprostou pravdu, já bych se po to podepsal taky. No. Ano, teď se podívejte jenom na této filozofické fakultě. Nedávno jsem tady měl Radima Valenčíka, který přednáší teda na ekonomické univerzitě, ale já jsem mu říkal názvy magisterských a bakalářských prací u filozofické fakulty. No to bylo hrozný, tam nějaká holka genderové problémy brouka pytlík a to byla bakalářská práce, prosím jeho. No, To je to, co říkám prostě, že to ne, to prostě je to řízená likvidace vzdělanosti národa, protože jaksi stádo hlupáků se ovládá podstatně líp než vzdělaní lidé a obávám se, že si tohle to hodně málo lidí pořád uvědomuje nebo vůbec si to nechce připustit, že by tomu tak mohlo být. Další věc, pane senátore, my jsme se tady spolu hovořili, posledně jsme bavili o tom, jak na nás tahle ta fialová vláda chystá to zdražování. Když jsem to tady říkal v rádiu, tak jsem dostával nenávistné maily, že jsem dezinformátor a lhář a já nevím, co ještě. Od nového roku začne platit ten balíček. Jak vy hodnotíte ten takzvaný ozdravný balíček, kterému já říkám, že to je okrádací balíček? To, tím jste to řekl úplně naprosto jasně na tom. Prosím vás, jako jestliže někdo nevidí, jakým lhářem, odporným lhářem je Fiala, na tom, tomu snad může konkurovat jedině jejich prezident, to je jediný, kdo by mu mohl asi konkurovat, tyhle ty dva jsou bezkonkureční na tom, protože když se podívejte, ten Fiala lže, on snad už i těm svým lžím věří. Asi jo. Tom.
protože jinak by přece nemohl se takhle strapňovat takovýmhle způsobem, anebo hold to dělá jaksi pod taktovkou někoho. Víte, mě zarazila slavná Adamová Pekarová, nebo jak na tom, když řekne, že je přesvědčena o tom, že tato vláda příští volby opět vyhraje. Ví teda, že ty volby byly zmanipulovaný a že budou opět zmanipulovaný? Ano. Protože přece by to nemohla říct, když se podívá teda na názory, nebo nejenom na názory lidí, ale na to, jak je zdevastovaná republika za těch pár pátků, které tady jsou na tom. To není vláda České republiky, to je vláda Ukrajiny, tak ať se seberou a odstěhou se na Ukrajinu a vládnou tam a je to vyřešený. No. To je ten balíček, to je jedna loupež vedle druhýho. A není to jenom můj názor, že? Ano, já jsem to slyšel i od ekonomů, kteří dokonce, jedna ekonomka dokonce pracovala pro NERV a ta tam spočítala, o kolik lidí přijdou. Budou to, a ten dneska už to psali včera, myslím, že to psali ty mainstreamové novinky, že to zdražení příští rok nájmu, elektřiny a nevím toho, že vytáhne s lidem z peněženek několik tisíc měsíčně. No pokud bude co z těch peněženek vytahovat na tom. Ano, ano. Podívejte se, jakou facku lidem dal Fiala tím nákupem v Německu, když ho tam nejvíc šokovala cena Nutelly. A dokonce zjistí, to je první sakramentská novinka, že ona je větší na tom. My jsme na každý snad V4 se řešilo rozdílná kvalita potravin a to všechno na tom, ale on je z toho překvapený, on je překvapený, jak na to, no, pro Krista Pána, ať se jde podívat do našich obchodů, jenomže já jsem ho viděl, myslím, že v Pardubicích, když se snažili jít do toho, kdy mu tam lidi pěkně dali do těla, když ne poplivali opravdu, tak počínají výkřikama tání odsud a takový prostě na tom. Myslím, že to bylo tam na tom, takže on na tom. Ale tohle to byla taková facka na lidem této republiky, že jestli si tohle už nikdo neuvědomí, tak už nevím teda, co by muselo přijít, aby se probrali, aby se probudili. No, uvidíme, jak oni pořád ještě ti lidé tomu tak až nevěří. Český národ je národem, který si řekne, no tak, ono sice to stojí za prd, ale já to nějak se uskromním, nějak to přežijem, ono bude líp. Uvidíme, co to udělá po tom novém roce. Ale zeptám se vás, pane senátore, na jinou věc. Zeptám se vás na to, co říkáte, že my jsme nejhůř ekonomicky na tom v Evropské unii, máme největší inflaci, máme nejvíc odírané obyvatelstvo, Němci o nás píšou, že jsme nemocným mužem Evropy, ale paní Černochová požaduje navýšení rozpočtu na obranu na víc než 2% HDP státu. Co na tohle říkáte? Teď jsem vás špatně slyšel, ten konec té otázky. Co říkáte na to, že paní Černochová a vláda odsouhlasila, že budeme platit, nakupovat zbraně za 2% HDP a ona prohlásila, že to nebude stačit, že budeme muset přitlačit ještě? Jistě, teď podívejte se, kolik budou stát ty. Já pevně doufám, že nakonec tomu nedojde a že přijde někdo rozumnější a ty letadla, která
jim pořádně na tom, že nakonec odstraní na to, ale zrovna tahle ta ženská je, já bych jí poslal na tu Ukrajinu, ať se tam jde do těch zákopů podívat, ať se tam chvilku pobude a pak teprve ať vykládá takovýhle nesmysly. Na co, víte, mě strašně pobavil. A možná to bude znít podivně, ale opravdu pobavil náš náčelník generálního štábu, když řekl, jak se musíme připravit na válku s Ruskem, protože panečku, my jim dáme zabrat na tom. A ještě hezčí byl předseda Senátu, když řekne, že napřed musíme vyřídit Rusko a pak se vrhnou, pak teda vyřídit Čínu, protože to je, víte, já když jsem přiletěl do Číny, tak se mi omlouvali, že mě přijímají v malém provinčním městě. To malé provinční město mělo 10,5 milionu obyvatel. Jo. Takže to mě, víte, nikdy bych neřekl, že ten Miloš prostě se sníží takovýhle hlouposti. Prostě škoda mluvit. No. Takže se těším, jak se naše hrdá a bojeschopná armáda nově vybavená vrhne na Čínu a dá jim co pro to. No ono taky pan Řehka už dvakrát tady varoval obyvatelstvo před tím, že vypukne velká válka, nevylučujíc válku jadernou a že se na to musíme připravit. Pane senátore, ono se nějak jde připravit na jadernou válku? No, kdysi jsme zpracovávali na národních výborech plány ukrytí a podobně, ale při současném počtu a výkonnosti jaderných zbraní by nám zbylo akorát tak jediné řešení, a to je vzít prostěradlo a jít na hřbitov a zalehnout si tam prostě a přikryt se tím prostěradlem, protože to je tak hloupá představa, že bychom se mohli ubránit na tom. Já vím, že existují hodně veliký kritik, kam si tyhle jaksi mocní asi myslej, že se tam ukryjou a na tom, no ale vemte si poločas rozpadu tohodle toho svinstva, které by zamořilo svět, a pak mi řekněte, jako k čemu by takový život byl. Prostě jediná cesta je snažit se prostě tohle to zlikvidovat, tohle to dát pryč, všecko prostě na tom, aby k tomuhle tomu neštěstí nedošlo, protože co si budeme povídat, já jsem přesvědčený o tom, že by to byl konec života na téhle planetě asi na hodně dlouho. Víte, já si vždycky na internetu jednak hledám informace k těm různým knížkám a podobně, a mimo jiný si tam vždycky čuknu na zakázaná archeologie, se to jmenuje. A tam třeba byl případ, kdy v černouhelné sloji 450 milionů let staré vyhrabali ocelovou opracovanou kostku. Takže si člověk říká, Bůh ví, kolikátou generací na tomhle nešťastném smetě jsme, že předchozí generace kdysi dávno prostě dospěli do stejného bodu, v jakém se teďka nacházíme my, teda do bodu sebezničení. Ten bod překročili, prostě skončilo to a všechno to začalo znova. 450 milionů let je dost dlouhá doba a takovýhle ocelový výrobek prostě se do toho uhlí asi nemohl dostat z kosmu nebo jen tak. No to, takže buďme
nebo věřme tomu, že se nakonec najdou přece jenom natolik rozumný hlavy, že ty červený knoflíky nezmáčknou a že budou sice na sebe dělat ty, ale u toho, že to skončí, protože víte, co mě teďka strašně baví, teda to, jak Američani řádějí teda z toho, že by se v Latinské Americe vytvořil vojenský blok, jako je NATO. Asi o tom víte. A jak jsou šílený z toho, že Rusko nemá právo, a Američani mají právo, když se podívejte na to množství těch vojenských základen, které jsou, podívejte se, jak se přitáhli k hranicím Ruské federace, a tam na tom vzpomeňte si na karibskou krizi v 63. roce, na tom, když a to bylo několik raket na Kubě a byl z toho na tom, a dneska to se mi teda strašně líbí, jak řvou, že na to Rusové nemají právo, a zapomínají jaksi, že sami si to právo jaksi osobali. A když se podíváte na ten obrovský seznam, kde všude, nemusí to být od vzniku Spojených států, stačí od konce světové války druhý, na tom, kde všude rozpoutali válčení v kterých státech, kam trhli bez jakýchkoliv oprávnění, jenom protože se rozhodli, že tam prostě budou a tak na to. A takhle bychom mohli z těch jejich brát jeden příklad za druhým. Já jsem tady už před lety dělal, pane senátore, pořad 200 let válčení Ameriky. Ale se to povedlo. Takže omlouvám se. Výborně. Tak já vypínám telefon, jo? Dobře. Tak to jsem rád. A slyšíte mě jak, pane senátore? Slyšíte mě? No tak ono to nefunguje. To jsem slyšel v telefonu, ale neslyšel jsem to v tom. Tak já to zkusím zavolat ještě jednou. Haló. Není nic slyšet, takže já zase zavolám po telefonu. Bohužel, nejde, ten telefon nejde. Tak já volám pana senátora po telefonu. Ježíš Maria. Tak teďka mi to zase vypadlo i z toho odsud. Tak, tady. Volám. Tak asi nepovedlo. Tak já jsem vás slyšel, ale z toho telefonu, víte, když jsem to vypnul, jo. Tak to zase bylo ticho. Takže pokračujeme. Tak se omlouvám vám i těm, pokud nás někdo poslouchá. Poslouchaj lidi. Takže my jsme posledně se bavili o tom, že nás tady straší tou atomovou válkou. Ale a taky říkají tím, že pokud neporazím teďka NATO a demokratický svět, Rusko, takže Rusko by potom vtrhlo do Evropy a že by začalo obsazovat i nás. Já říkám, vždyť je to přece nesmysl. Rusko nemá ani tolik vojáků na to, aby obsadilo nějaký státy evropský tady. My slušně vychovaní venkované tomu říkáme totální kravina. Že? k čemu by to Rusům bylo? I když vzpomeňte si na ten tank v Německu s nápisem Přijďte nás znovu osvobodit. Ano, pamatuju. ale já si nemyslím, že tohle je jenom propaganda, tohle je přesvědčování prostě o tom, jakým lumpem ty na tom. Ale víte, o čem já jsem přesvědčen, a fakt si myslím, že za tímhle s tím vším stojí Amerika a snaha odrovnat Evropu jako svého konkurenta. Protože
Protože Amerika víme dobře, že je v těžkých hospodářských problémech a teď se tady, já nejsem zastáncem Evropské unie, ale hospodářsky to prostě zatím funguje na tom a to je to, co Americe vadí a to je to, co nemůžou strávit a odstavit od Evropu, teda od ruských surovin a od ruských energií, to je cesta, jak dostat Evropu na kolena a vidíte, že ta Evropa na těch kolenech, když není na obou, tak na jednom určitě je a nebude trvat na tom, kdy klekne i na to druhý, na tom a bude totálně závislá na vůli a nevůli prostě těch Amerikánů. Američani přece vydělávali na každý válce a vydělávají i na týhle ukrajinský, protože to není nic jiného než válka Ameriky proti Ruské federaci prostřednictvím ukrajinských vojáků a ne nadarmo se říká, že je to válka do posledního Ukrajince a podobně, ale to je netrápí, oni hlavně, že z toho vydělávají. Ano, to je pravda a za prvé, Amerika vydává Evropské unii sankce proti Rusku, ale sama na sebe ty sankce neuvaluje. Samozřejmě. Když si vemte, že v loni, anebo letos na jaře, časově neumístím na Leningradském ekonomickém fóru, přece Putin konstatoval, že Ruskou federaci opustilo jenom 10% amerických firm, všichni ostatní zůstali. A já když jsem tady měl pořad, teďka nevím, jestli to říkal pan Štefan Harabín nebo Petr Marček, ale jeden z nich, že byla v době ty nejhorší energetické krize a to Slováci měli tu cenu elektriky mnohem menší než my, nižší. Takže byla prezidentka Čaputová jejich na východoslovenských železárnách a ptala se tam toho ředitele, jestli se neobává, že budou muset omezovat výrobu kvůli drahé energii a to. A on říkal, ale nás se to přece netýká, my máme energii za stejné ceny. No, jak je to možné? No, my jsme americká firma. Ano, jo. Ano, vím o tom, ano. Takže. Ale jo, podívejte se, že to jde, podívejte se na Bulhary, podívejte se na, dneska na Slováky, podívejte se na Maďary, na Rakousko, vlastně ani Rakousko si do toho kecat nedá a tak dál, jo. To je jenom, my jsme takový tupci, že si myslíme, že jak si nad nás není a... Pane senátore, vy jste se ještě za vašeho funkčního období zúčastnil některých schůzek Vyšegrádské čtyřky, že ano? Ano. Já mám teď dotaz. V Polsku se to otočilo, dostal se k moci Donald Tusk, který teď ruší polskou televizi, protože je poplatná, tak to chce všechno zničit. My tady máme proti v podstatě Vyšehradu vládu, takže zůstalo jenom Polsko, Slovensko, které se tam vrátilo oficem a Maďarsko. A přitom Vyšehradská čtyřka byla velmi silná a měli tam dokonce některé státy, vy jste byl nedávno v Bulharsku, tak Bulharsko se mělo chuť připojit k Vyšehradské čtyřce stejně jako Rakousko nebo i Srbsko. Jak vidíte vy budoucnost Vyšehradské čtyřky po změně vlády v Polsku a tady u nás? No, já když se Mikuláš Bek stal ministrem právě s tím, kde měl v portfoliu tohle to, takže první moje otázka k němu byla, jestli jde zrušit Vyšehradskou čtyřku. On mi tehdy odpřísáhnul, že ne, že prostě Vyšehradská čtyřka je důležitá a tak dále, takže
na tom, ale ta změna v Polsku, ta mě teda mírně řečeno hodně překvapila. Přiznám se, že jsem si nemyslel, že by ti Poláci, to i když ono zase, víte, já už dneska nějak fakt nevěřím, po tom, co předvedli třeba s Trumpovým volbama v Americe, vůbec nevěřím tomu, že ty volby jsou takový, jaký jsou, protože vysvětlete mi, jak je možné, že naše prezidentské volby výsledky sčítá na Kajmanských ostrovech americká soukromá firma a tak dále. Ať mě přesvědčí o tom, že si tam nenadiktovali, kdo co chce, takže ale to, co prostě v současné době předvádí to Polsko. Já doufám, že Maďarsko a Polsko, vlastně Maďarsko a Slováci, že se budou snažit toto držet pohromadě a že z toho doufám ani naši jako oficiálně nevyskočí, protože znova nebo správně říkáte, že ta Vyšegradská čtyřka je strašně důležitá pro nás. Je, protože to je to přece jenom je určitá síla a navíc je to i historicky spjaté území, to byl ten austrijský prostor. No, samozřejmě, no. Takže tady máme vazby na sebe a já si myslím, že právě Poláci budou dělat všechno možné, proto pochuť tam nebudou předčasné volby, protože já jsem dneska četl, že prezident Duda přemýšlí o tom, jestli nevypíše nové volby a teďka ale nevím, z jakého důvodu, protože oni dostali důvěru, ta Tusková vláda, že jo? Ano, no tak musela dostat důvěru, když tam měli to tak jako u nás, jo? Ano. Vy jste taky říkal, jste se za, jak ta Adamová Pekarová řekla, že vyhrajou volby. Ona ale v zápětí té redaktorce v té televize řekla čím. No my přece máme 108 a prosadíme korespondenční volbu, tak ty volby vyhrajeme. Když ona jasně řekla, že je sfalšujou tímhletím, že prosadí korespondenční volbu. Samozřejmě. No. Tyhle snahy jsou z této platformy tak hodně, nebo na to hodně sázejí, že by na tom, ale spíš, nebo takhle, byla by to asi cesta k jednoduššímu sfalšování těch výsledků voleb. Já jim nevěřím dneska už ani pozdrav na tom, ale když jsme u ní, víte, mě šokovala teda tím, jak lidem naší země radila, jak mají ušetřit. Jo. Sprchovat se jednou za týden, minutový hovor nebo s minutovou sprchou, to přece stačí. Splachovat po každém použití toalety je naprosto zbytečný. Prostě tohle přece musí říct maximální špindíra, která na to těžko hledat slova, prostě to. Ano, těžko hledat slova na tohle, to máte pravdu. Na takovouhle stupiditu takovéhle člověka vysvětlete mi, že ale ani ona se jako nežinýruje, prostě teď přece musí vědět, jak se strapňuje, jak neví. Jenže ona jeho tu ochlastaná svou funkcí a zřejmě i kontem, který jaksi je pro ní ve snový vejšíně, protože ona jako se pravda, že byla jako prodavačka telefonů, no tak samozřejmě s ní o něčem takovémhle ani nezdálo, že nesnělo. No, ale prostě dávat lidem, to já jsem si myslel, že už nic blbějšího než dva svetry vymyslet nemůže, ale ona jaksi dále, a to když se tak na to podíváte, tak můžeme čekat ještě další perly. Akorát by mě zajímalo, jaksi proč nereagovali hygienici na takovýhle stupidní jaksi rady takovýhle ty, ale to říkám, to prostě to může říct jenom
někdo, kdo je totální špindírou, kdo prostě si nedělá s nějakou hygienou a s nějakým pořádkem moc problémů. Pane senátore, když byla předsedkyní sněmovny paní Němcová, tak jsem si kroutil hlavou, říkal jsem, snad blbější člověk ve vedení sněmovny už nemůže být. Mýlil jsem se. No tak oni těžko by si konkurovali, kdo z těch dvou je blbější. Tam to byla aspoň ticho. Tam to byla aspoň, ano, ta nedávala tu blbost svoji najevo, no. I když zase její rohlíková aféra, no, jo. No. To mi taky řekněte, jak se k tomu, a to nebylo jenom tohleto zneužití služebního auta a tak dále. A to všechno prošlo bez nějakých problémů, jo, to prostě, no. Ale když potřebovali zlikvidovat Davida Ratha, tak potřebovali souhlas sněmovny a on tam je nějaká klauzule, že ve vrcholně výjimečných chvílích to může zajistit ten podpis na zatčení jí předseda sněmovny. Takže paní Němcová údajně byla zbuzena v 10:30 večer a ona to tam podepsala a oni hned následně toho, oni už ho měli předtím toho Ratha zavřeli. No, oni ho potřebovali mít zavřenýho. Ano, ano. Jasně. Vzpomeňte si na volby prezidenta Sládka. Ano, to tež, ano. A tehdy přeci Kalousek usiloval o privatizaci VZP a ten mu do toho hodil vidle. Rád, proto musel být zlikvidovaný. No, ale ještě máme chvilku času, zeptám se na jednu věc, potom budeme pokračovat v povídání, protože lidi nebudou moc volat. Pane senátore, jak hodnotíte práci současného senátu? Upřesním. Oni řekli, že se jim nelíbí návrh na důchodovou reformu, ten hospodářský nebo já nějaký výbor, ale potom to nakonec stejně schválili, stejně jako ten okradací balíček. Tak na co tam vůbec ty senátoři jsou, když stejně všechno schválí podle stranické disciplíny? Já bych to řekl, ale říct to nemůžu, protože by si lidi řekli, že jsem neslušný, jedně řečeno. Ne, tam, víte, já vzpomněte si, když jsem 98. kandidoval do Senátu poprvé, tak jsem tam šel s tím, že budu dělat všechno pro zrušení Senátu. A tehdy jako samozřejmě celá řada, nejvíc byl Petr Pithart na Mrtvici, tehdy jsme dokonce měli proti sobě duel v televizi. A já tam vysvětlil, proč prostě říkám, že ten Senát je vlastně k ničemu. Protože Senát, jestliže přijme, dobře, když to schválí, tak je to pořád, ale když přijme pozměňovací návrhy, když přijme zamítnutí, tak to jde zpátky do sněmovny a sněmovna s jedním hlasem stejně rozhodne o tom, jak to bude dál. Jo? Přizpůsobí nebo schválí to svoje původní znění. Takže jako kdo konečným důsledku rozhoduje. Stejně tak tvrzení teda to, že Senát v době rozpuštěný sněmovny, dobře, ale veškerá zákonná opatření, která Senát přijme v té době, kdy je rozpuštěná sněmovna, nová sněmovna stejně musí zase schválit. Takže kdo rozhoduje v konečném důsledku o ty legislativě a o tom, že ne. Takže tohleto mě nikdo nepřesvědčí, že je v pořádku a že ten Senát má jaksi význam. Já jsem tehdy navrhoval, když mi tehdy říkal, a jak byste toho chtěl docílit, no tak říkám, to, že kapr si rybník nevypustí, že jo, ale tak jsem říkal, no co, no tak volit v opačném gardu, než to bylo poprvé,
a tím pádem by za 6 let došlo prostě k tomu, že by to padlo a bylo by to vyřešený na tom. Miloš Zeman přece taky navrhnul jako exkluzivní řešení, jak se zbavit Senátu. Že ta vůle... Vyhradovět. Tak. Pane senátore, máme 8 hodinu. Já vás teďka ten telefon vypnu a dám ho dopít. A ve 8:45 vám zase zavolám po přestávce. Já budu znova pokoušet na tom. Nicméně vy jste říkal, že by lidi neměli možnost k vám zavolat můžou a vy dotaz přetlumočíte, takže by to išlo. Nejde, když jsme na lince my dva, tak se na toho už nic není. Jo, vy jste, oni vlastně volají na tenhle váš. Ano. Protože mě z toho soukromého telefonu to zase nejde připojit na ten přístroj. Jo, tak to je jasný. Takhle. Tak mají teďka 15 minut možnost zavolat do zásady. Napsat SMSky, já si je přečtu a potom je budeme tlumočit. Tak, dobře. Takže ve 8:45 budu volat. A já budu zkoušet dál. Zase, kde je problém. Takže zatím do 8:45. Tak a pustíme si nějakou muziku. Máme po přestávce a já zavolám pana Doubravu, protože ten Skype nejde. Tak jenom, že teď ho tady zavolám. Ano. Halo, tak ještě jednou dobrý večer, pane Doubravo. Dobrý večer. Takže se mi to, ne to, jdeme dál po telefonu. No, já jsem zjistil, ono se mi restartoval, respektive aktualizoval počítač a nedopadly některé věci dobře, takže to budu muset, takže ta vina je u mě. No ano, to se mi už taky stalo, že se mi restartoval počítač a musel jsem obnovit Skype, ale on se mi, ten textový záznam toho Skypeu se mi zmenšil na minimum, že na to koukám přes lupu, nejde to zvětšit, tak jsem koukal na diskuze a opravdu jsem se dočetl, že to je na opravu celého počítače z toho Skypeu, že se s tím nedá nic dělat, takže já teďka mám tady lupu a koukám na ty, když si píšeme takhle s těmi lidmi, abych vůbec věděl, co tam je napsáno, jo, takže ano, ten Skype... Čím je starší tak a novelizovaný, tak tím je to horší. Takže asi takhle. Pane senátore, ale já jsem se chtěl ještě zeptat na jednu věc. To jsme neprobali v první hodině. Pak se dostaneme, jsou tady nějaké otázky, které si pamatuju, co jsem si přečetl. Co říkáte na to, že vypukl vedle na ukrajinsko-ruského konfliktu, tedy Rusko, ukrajinsko-naťáckého konfliktu a Evropské unie i konflikt mezi Izraelem a Palestínou. Já, když jsem to četl toho 7. října, tak jsem si říkal, to nemusí taky dopadnout dobře. No samozřejmě, že ne, protože víme vlastně, jaké strany proti sobě stojí, ale zase vemte si, tenhle ten problém tam je už od samotného vzniku státu Izrael. Ano. Stát Izrael, jak víme, vznikl rozhodnutím OSN a vznikl na území Palestiny. A v okamžiku, kdy vznikl, se začal rozšiřovat a začal zabírat další území, prostě na to dlužno říct, že to bylo i jaksi s naším přičiněním, protože v té době byl Izrael vyzbrojen především našimi zbraněmi a podobně. Jo. Takže jako můžeme se divit teda tomu, že ty Palestinci se brání a že už prostě nechtějí dál ustupovat, než ustupovali na to. Takže tohle to na tom, ale zase já si myslím, že v podstatě jde o to, že Američani už tuší, jak si záležitost na Ukrajině se dostává do závěrečné fáze, tak potřebovali mít zase nějaký další konflikt, aby zase vytvářeli jaksi možnosti pro svůj zbrojní průmysl, protože na něm v podstatě stojí. Že? Ano, takže máme naprosto stejný záměr. Mě se tady lidi ptali, jak se dívám na ten konflikt
izraelsko-palestinský a já tvrdím, že nejsem ani na jedné straně, protože na jedné straně Izrael tam dělá zvěrstva, na druhé straně páchají tam Palestinci jako muslimové zvěrstva, takže tam se to mydlí celou tu dobu, přesně tak, jak jste říkal. Ale tady je nebezpečí, že Spojené státy mají už od dob nebožtíka McCaina, senátora McCaina, spadeno na Irán. Jenomže Irán to je velká země a je to země, která by se nedala jen tak zlikvidovat jako Irák malej nebo Libie nebo další, nebo jak jsou teďka neoprávněně v Sýrii Američani. Jistě, no. Takže z toho já mám strach, protože oni, ty Iránci mají smlouvy a dohody s Čínou a ta má zase dohody s Ruskem, takže tam by to mohlo vypadnout kdyby napadli Irán, tak by to mohlo dopadnout velmi zle. No, to jsem nestačil dopovědět. Já totiž vlastně především stejně tak, jako vy, nestojím na jedné ani na druhé straně. To ono každý zabíjení lidí je prostě špatný a nemělo by být, ale podívejte se ten Izrael, kolik rezolucí OSN v téhle věci OSN přidalo nebo schválilo a Izraeli je to jaksi upozadí, ty prostě se s tímhle utírají pozadí a to, takže znovu říkám na tom, ale máte naprostou pravdu, že Iránci se v současné době teda pořád ještě drží zpátky, ale já se obávám toho, aby nepřišel najednou okamžik, kdy už i oni řeknou dost a jdeme do toho a to by bylo hodně špatný, to by mohla být taková ta rozbuška, kterou v žádném případě nechceme. To je jedna věc a druhá věc. Co říkáte na vyjádření amerického prezidenta Bidena, který prohlásil, že válka na Ukrajině není záležitostí Ameriky, ale Evropské unie a NATO, ale jejich hlavní cíl je Čína a jakmile by Čína vstoupila vojensky nad Tchaj-wan, takže tam by Spojené státy okamžitě vojensky zasáhly. A Čína má ve svém čele Xi Jinpinga, to je rozumný člověk, ale pokud vím, a to se vás ptám jako odborníka, tak podle OSN, tak je jednotná Čína, včetně Tchaj-wanu, uznávaná v OSN. Tak o co tady jde? No samozřejmě, to je něco, co jsme i my podepsali, k čemu se hlásíme a neustále tvrdíme, ano, my ctíme pro princip jednotné Číny, ale co teda znamenají ty debilní cesty na Tchaj-wan našich představitelů, ze kterých samozřejmě nemůžu říct mých představitelů, protože jako jestliže někdo přijede a prohlásí se za Tchaj-wance, tak tady nemá co dělat a už vůbec ne v ústavní funkci a měl by vypadnout na ten Tchaj-wan, aby to bylo prostě jeho přání. Škoda, že neprohlásil tamhle tom, že je Ukrajinec, taky to by byla další věc, že jo, na to. Ale ať se podívají na ty důsledky, které ta jeho návštěva tam měla. On hrdě přivez teda tu výrobní linku, výrobu těch respirátorů, které nakonec stejně nikdo nechtěl. Ale jaký obrovský dopady to mělo na naši ekonomiku. Podívejte se ty problémy, do kterých se dostala Škodovka, mladoboleslavská s autákama, protože najednou jim chyběly klíčové věci, které dostávali z toho, z Číny a tak dále. Že jo. A to není jenom tohleto, takže jako v Číně
v čím nebo v koho zájmu tohle to všechno dělají, v koho zájmu tohle to všechno je. No tady to bylo krásně vidět, jak přijela paní druhá nejvyšší ústavní činitelka, to je předsedkyně sněmovny Adamová Pekarová z Chajvanu, s tím slavnostně, že přivezla našim firmám a našim lidem práci a Tchajvanci nakonec otevřeli tu fabriku v Drážďan. Samozřejmě, no, bodečno. To už ani snad se nedá mluvit o nějaký inteligenci, to už je prostě totální debilita. A bohužel na to doplácíme všichni. Víte, on si chtěl hrát totiž, takhle to řeknu. Já jsem si přečetl někde rozhovor, nebo slyšel jsem rozhovor, na videu mi to někdo poslal, nějaký redaktorky s paní Pekarovou, a ona mu tam řekla, já se sice nechci srovnávat s paní Thatcherovou, ale mnoho věcí, viděl jsem to taky, jo? Slyšel jsem to, ale to říkám, to je prostě jedna zhovadilost vedle druhý a vodní asi něco co by se kolem inteligence jenom otřelo, asi těžko můžeme hledat, jo, nebo čekat. Jo. Takže on, předsedkyně sněmovny, která teda je výsměch, je celonárodní učiní, se přirovnává k Thatcherovi, ale ten výrok toho předsedy Senátu, pana Vystrčila, tak ten v podstatě kopíroval ono slavné prohlášení Johna Fitzgeralda Kennedyho v Berlíně, Ich bin ein Berliner, čím chtěl podpořit ty lidi v tom západním Berlíně, který byli obklopeny východním Německem, jo? Takže on asi nevůbec naprosto nepochal, to je moje otázka, jak to se snad chtěl přirovnat ke Kennedymu, nebo čekal, že dopadne jako Kennedy, nebo proč to říkal, nebo je taky tak blbej? No, B je asi pravda. Protože to je něco neuvěřitelného. No ne, ale víte, ještě přitom čínská televize tam rozebrala různý jeho výstupy, který tam měl, jo, v tom na to. A to prostě to, co se tam snažil říct, to prostě byly strašný zhovadilosti. Mimo jiný tam třeba řekli, že i našemu králi opilců, když napsali foneticky anglický projev, takže ho dokázal přečíst, a on, že nedokázal ani tohle, nehledě na to, že nedokázal čínsky ani pozdravit. Jo. Yeah. Takže na to on jede na Tajvan nebo do Číny a on zapomene nebo neseznámí se ani s těmi nejzákladnějšími principy života tam. Prostě jsou věci, které Číňan, ať se to líbí nebo ne, prostě Tajvanci jsou Číňani. A takže jsou věci prostě, které žádný Číňan prostě nepřehlídne, a prostě který by na tom a tohleto prostě, no nic, no to prostě takovej je, no tak. My máme teda představitele, to jsme si zvolili lidi, co říkáte? No, tak víte, já nevím, no, já si pořád myslím, že jak si jsme si je nezvolili, že byli zvoleni. Ale tady přeci ty volby v tom 21. roce ukázaly, že spadlo, bylo neplatných, nebo zvolili lidi přes milion hlasů dávali stranám, které se nedostali do parlamentu. Víte, já ze svých zkušeností, ze svých voleb vím, že tam, kde jaksi nebyl náš inspektor v komisi, tak přestože mě celá řada lidí jako dokazovala, že mě volili, a přesto
to množství lístků, který jsem tam měl, jaksi neplatných. A víte, ono stačí ten lístek jenom natrhnout, ano, a už, ano, je to, ano, už je ano, to prostě ano, špatně. No. Ano, ano. Takže a takovýhle těch jsem tam měl, neplatných lístků jsem tam měl strašné množství. Takže. No. Jasně. Já teda se obávám, jak to říkala Adamová Pekarová, že tu, ona tam řekla ještě v tom televizním vystoupení, že my máme 101 a my si tu korespondenční volbu prohlasujeme, i kdybychom tam měli nocovat, já s tím počítám, že tam budeme nocovat, ale máme 108, a to nakonec prohlasujeme a ty volby vyhrajeme. Jo. Ale já myslím, já ale teď nechci se dohadovat, ale mám pocit, že to by byl ústavní zákon a ten by si nemohli prohlasovat. No, aspoň právě. To doufám, že no, to tak je. Ale i kdyby jo, že ten ústavní zákon potřebuje mít 120 poslanců a to oni nemají. No. No, podívejte se, pane senátore, my tady máme další zákony, ústavní zákony, které si oni v podstatě ohýbají podle sebe. Ohýbají ke své, ano, no, ke své potřebě, ano. Oni kašlou na všechno tyhle, ty opravdu kašlou no na všechno. No jistě, když paní Adamová Pekarová, když je jaká opozice, tak to zaleze do kouta, to nemá právo do čehokoliv mluvit. Jo, ano, ano, ano. Ty jsi prohlásila, že by měli držet ústa a šoupat nohama. Ano, ano. No, to je to. Tady se mi ptal Michal 62, náš pravidelný posluchač, jestli se domníváte, že v příštím roce by se to mohlo u nás obrátit k lepšímu. No, já se obávám, že těch svých korejtek se budou držet tak pečlivě a tak tvrdě, že jak si nepřipustějí, aby o ně přišli. Takže já se přiznám, že já jsem trochu skeptik a nemyslím si, že by se dokázali z té své stupidity trošku dostat prostě do reálného života na tom. Podívejte se, prostě jak se neustále baví a podporujou Ukrajinu, kde prokázány ty miliardové úniky, které tam jsou. Podívejte se, Hamás dneska v Palestíně bojuje zbraněma, které byly dodány Ukrajině, to je prokázaný, jo, a tak dál, a tak dál, takže já říkám znova, já jsem skeptik, já se obávám, že jaksi, přestože jeden fialový pán je přesvědčený o tom, že nastartuje teda sakramentsky dobrý rok, no samozřejmě vím, že bychom se zasloužili, ale nevěřím tomu, že to bude. Říkám, jsem skeptik. Pod touhle vládou já tomu taky nevěřím. Pane Doubravo, četl jsem vyjádření studentů, konkrétně to napsal jeden student, účastník toho masakru v té filozofické fakultě. Ano. Napsal na síť X, já tam teda nechodím, já na ní to neumím tam jít, ale četl jsem to někde, to bylo na Facebooku, nebo kde jsem to nečet, nebo ne, někde, ne, jedno. Tak tam říkal, že kritizoval právě policii a říkal jednu věc. Popisoval tam, co se přesně a jak dělo, jako po manévrech v té celetné ulici, ale zároveň říkal ze znalostí věcí, že hlavní katedra historie je v Die Palachové ulici a v té celetné je jenom jakási vedlejší činnost. Takže jo, ta policie měla v první řadě jít do toho Karolína, na tu Palachovou ulici a tam nebyli. Takže za to viní policii. Na druhou stranu je uznává, že toho kluka vyhnali nahoru na ten ochoz, že jo, kde v podstatě se k němu blížili, no a on, když viděl bezvýchodnost situace,
takže zabránili dalšímu tomu, ale pochybení policie tam bylo. Takže co na to říkáte, že to píšou sami studenti té účastníci té tragédie, a za dva dny tam měl asi 198 tisíc zhlídnutí. No, v podstatě potvrzuje jenom to, co jsem tady říkal na samém začátku, že jsem přesvědčený o tom, že to prostě policií zvládnutý nebylo, že měli v každém případě, protože tím, že věděli, že jde do školy a věděli, kolik budov ta univerzita má, takže měli v každém případě být v každé té budově. Na tom i Já si nemyslím, že by to muselo být komando teda 20 lidí na tom, tam by podle mě na tom, anebo mě jako druhá věc na tom. Víme, jak masivní dveře v tom ty budovy mají. Ano. Tak řekněte mi, proč nezamkli ty dveře, vstupní budovy aby se nedostal vůbec dovnitř, protože vědělo se přece, že tam jde na tom. Dobře, někdo řekne, že by střílel venku, ale možná, jo, to nikdo neví. Ten útok byl vysloveně vedený na spolužáky a to, takže znova říkám, já osobně jsem přesvědčený o tom, že to policie nezvládla a měla by z toho vyvodit důsledky nejenom policejní ředitel, ale především Rakušan, který... Právě na to, že těch rozporů je v tom případě docela hodně, psal Jirka z Pardubic. Trochu privela, ano. Ano. A další věc, se nám tam ptala posluchačka z Brna, já se omlouvám, já si nemůžu otevřít teďka tu SMS-ku, takže jsem zapomněl jméno. Jestli nemáme informace o tom, kolik zemřelo chlapců a kolik zemřelo teda mužů a kolik žen, já takhle rozstříděné to nevím. Já taky nevím. Ono v podstatě to ani není důležitý. Tam je to, že tam prostě přišlo o život 15 lidí. Ať se mě to v podstatě nebo týká na dálku jenom jako na tom, ale přesto prostě v sobě cítím prostě ten strašný smutek, který musí mít rodiče těch na tom, a samozřejmě, že ty rodiče těch zabitých musí si klást tyhle ty otázky, o kterých tady mluvíme, a já si myslím, že tady by se jim asi policejní ředitel a pan Rakušan prostě do očí podívat nemohli, protože znova říkám, já jsem přesvědčen o tom, že to zvládnutí nebylo. Já už jsem slyšel takový teorie, že jaksi to třeba nebylo ani zvládnutý úmyslně a podobně, ale jako teorie, ke který se nepřidávám, to by snad bylo. I když se podíváte na 11. září, ale tohle aspoň v těch našich podmínkách by bylo asi opravdu trošku dost. Já si taky myslím, že to bylo v podstatě akt osamělýho vlka, jak oni to nazývají, které se nedá zabránit. Tomu se nedá, ale co říkáte, pane senátore, na to, že i mezi těmi studenty, co tam byli, tak se rozmohly názory na to, že by se mělo v podstatě natolik stížit získávání zbrojních průkazů, aby ty lidé ty zbraně vůbec neměli. Na druhou stranu, já jsem četl případ dlouho předtím, než se to stalo tady v té Praze, že něco podobného udělal nějaký šílený střelec v americkém tom obchodním centru Walmart a vystřelil do vzduchu a pak začal střílet na lidi, ale byl tam jeden muž ozbrojený pistolí nebo revolverem, to nevím, a tohohle toho člověka jednou ranou zlikvidoval. Policie mu poděkovala, že zabránil úmrtí mnoha lidí v tom obchoďáku. Nemyslíte si, že kdyby tam
měli někteří ty studenti osobní zbraň, že by ho mohli zlikvidovat dřív, pokud by na to měli teda jako psychickou sílu, než postřílel tolik těch lidí? Ale jo, tak samozřejmě, ale to je prostě teorie. To, já vím, ano, jako, ano. Tyhle spekulace bych nechtěl, ale přiznám se vám naprosto bez mučení, že se obávám toho, jestli to není taky jedna ze záminek prostě na to, aby odzbrojili lidi, kteří ty zbrojní průkazy mají, a na to byla by to naprostá šílenost, jo, protože podívejte se, dneska není problém si opatřit černou zbraň, a když si to vemete prostě na tom, tak když člověk dělá ten zbrojní průkaz, tak vlastně se učí jednak s tím zacházení, ale hlavně učí se teda kdy, jak s tím manipulovat, jak s tím zacházet a kdy ji může a kdy ji nemůže použít. A tohle u těch černých zbraní by prostě nebylo. Na tom navíc musíte mít psychovyšetření a tak dále. A tak dál, a to zase ne na to. Takže v konečném důsledku si myslím, že jako tato snaha o jaksi odzbrojení lidí u nás by byla kontraproduktivní a byla by na tom. Byla by k ničemu teda. Já vím, že oni jaksi mají asi bobky, už ani z toho, co by se mohlo přihodit na tom, ale já si myslím, že to by byla špatná cesta, prostě jít cestou prostě odebrat to, prostě. A navíc, jestliže jaksi vzorem demokracie je americká demokracie, tam ani nepotřebujete na opatřenici jakýchkoliv zbraní ani nějaký povolení, nějaký, ty prostě jdete do obchodu a koupíte si ji a je to. Ano, stačí řidičák nebo jakýkoliv průkaz, no přes knihovny, ano. Ano, to já vím taky. A tenkrát byly snahy, aby se zabránili prodeje těch, dneska se tomu říká samonabíjecí útoční pušky, my jsme tomu vždycky říkávali samopaly, ale oni se proti tomu postavili s tím, že jim ten nějaký dodatek ústavy dává právo mít jakoukoliv zbraň, a proto to neprošlo. A co říkáte na to, že v západní Evropě ti lidé už jsou právě téměř zbavení všech zbraní, dokonce už jsem slyšel nebo četl návrhy na tom, že němečtí myslivci by měli odevzdat, a teďka nevím, jestli to prošlo nebo návrh to byl, odevzdat ty zbraně na ty obecní úřady a tam jenom by jim je vydávali v době, kdy jdou na ten hon nebo na ten lov. No, to je zase pěkná zhovadilost, protože tady, když prostě vidím, že je počasí a na tom, tak se seberu a jdu, kdežto tam ne, to jsou zrůdný. A divím se, že si to tam nechali jako líbit. Já nevím, jestli to prošlo nebo neprošlo, já jsem to četl jako návrh, jo. No ale Evropská komise už teďka v podstatě šla jinou cestou. Co na to říkáte tím, že zakazuje ty náboje nebo broky z olova, ale musí být ze železa, což znamená, že ty pušky na ty broky z toho olova, ty tradiční, tak jsou na nic. No, to je zase, prostě rozhoduje o tom někdo, kdo o tom nemá ani představu, kdo tomu prostě nerozumí a na to těžko hledat na tom. Říkám znovu, to jsou lidi, kteří tomu nerozumí, kteří nemají představu o tom, co by to s tou zbraní udělalo a podobně. Já teda myslivec nejsem. A nikdy jsem potom ani netoužil, protože
Já bych asi nedokázal zastřelit jelena nebo srnku, ale nic bych asi nedokázal zastřelit. No tak ono, když vám černá zvěř, nebo aby bylo vidět, o co mluvím, tak prasata dokáže zdevastovat pozemek, zahrádku, tak na ty byste asi, jak si asi v tu chvíli vystřelit dokázali. Jo. No to máte pravdu, protože já jsem viděl, jak divoký prasata zlikvidovali golfové hřiště. Já jsem viděl video. No tady u nás i fotbalový hří, takže to je jak když vemete rádlo a převoráte pluhem, to prostě převoráte ten pozemek, protože ty prostě jdou. Pane senátore, další dotaz z jiného ranku. Já vím o tom, že jste byl teďka v zahraničí a mimo jiné jste byl i v Bulharsku. Tady jsou rozporuplné zprávy o tom, že nejdřív, že Bulhaři svrhli tu vládu proamerickou, která jim nabízela ten plyn, ten zapálněný plyn za pětinásobnou cenu. Pak jsem zase četl, že proti této nové vládě, která je orientovaná na obchod s kdekým, s každým, teda i s Ruskou federací, takže jsou kvůli tomu velké protesty a že jsou tam nějaké demonstrace. Jak to v tom Bulharsku vlastně v současné době je? No, já bych se naprosto bez nějakých těch přiznal, na tom žádný protesty a žádný demonstrace jsem tam neviděl. Já, co jsem se setkal s těmi lidmi, a to byli prostě lidi nebo kamarádi mých přátel, kteří mě tam vytáhli, tak ty věří prostě v této nové vládě a jak si vkládají v ní velký naděje. Ale měl jsem se tam nebo setkat i s jejich senátorem, s jejich poslancem a tomu z nějakého důvodu nedošlo, což mě teda velmi, velmi mrzelo, protože tohle byla jedna z těch věcí, které bych býval od něj strašně rád slyšel, jak to ve skutečnosti teda je, ale znova říkám, žádný demonstrace, žádný prostě protesty jsem tam neviděl a ty lidi, se kterými jsem se setkal, tak vyjadřovali prostě podporu téhle nové vládě a velký naděje v ní. No. Ano, já jsem to četl taky, ale potom zase mi s tím psal, že to není pravda. No, co budeme chodit daleko? Tady vedle kousek po volbách na Slovensku a ti Serešovci už tam teď dělají manifestaci před úřadem vlády proti Ficově vládě. Ještě teď podívejte se na Srbsko. Jo. Ano, Srbsko, přesně tak. Protože to jsou parchanti, kteří prostě pokoj nedají a kteří budou za každou cenu chtít rozbíjet všechno, co není proti nebo po jejich vůli na tom. Já věřím tomu, že ten Fico tam má takovou podporu na tom Slovensku, že tohle to lehko ustojí, protože i ty kroky, které dělá nejenom on, ale vůbec dělá celá ta jeho vláda, se mi náramně líbí a myslím, že velký většině lidí taky. Víte, já jsem kdysi, když byly velký protesty proti volbám výsledku voleb na Ukrajině, v Bělorusku proti Lukašenkovi, tak mi přišly fotografie a videozáznamy toho, jak tam demonstratům vyplácejí dolary. Takže já si myslím, že tohle to jsou, já se nebojím použít výraz prodejný děvky, který prostě za ten Jidášův groš udělají cokoliv, hlavně že ten groš dostanou a takovýhle prodejný děvky se najdou všude. A navíc jsou to, jak já říkám, profesionální demonstranti, kterým je úplně jedno, proti čemu a kde demonstrují, než jsou zaplaceno.
Já to zažil, pane senátore, na vlastní kůži. Před posledními volbami do Evropského parlamentu v roce 2019, kdy bylo u koně politické, nebo jak bych řekl, předvolební meeting SPD, kde byla i Marine Le Pen, Geert Wilders, nějaký právě bulharští vlastenští poslanci, a byli tam demonstranti, kteří to rušili tím za přihlížení policie, že mlátili do kastrolu a do poklíček a zkrátka dělali takový bordel. Já jsem tam byl, my jsme z toho dělali přímý přenos, tak jsem tam šel a já byl vevnitř toho ohraničeného. Ano. A tak jsem tam šel k té zábraně, k těm, byli tam stály tam takové asi holky, no to bylo nahňahňaný tam. Já jim říkám, prosím vás, co z toho máte, že tady děláte bordel i při český státní hymně? A ona na mě ty holky tak koukali a pak si jedny vypadlo, I don't understand nothing. Jo, já nerozumím. Oni to byli cizinci, jo, kteří tam byli. A pak najednou rázem v jednu hodinu, teda ne v jednu jako časová, ale za nějaký čas, v určitou hodinu, se všichni sebrali a šli dolů a tam se shromažďovali tam někde u té Jindřišské nebo jo, kde, jo. A tam byl hluk a oni tam z něj dostávali taky peníze. To ale jsem neviděl, ale byly to ty holky, aspoň s kterýma jsem mluvil, a na různých částech, byli tam i kluci, tak česky neuměli ani slovo. No, jistě, to je přesně ono, ano. No. Takže a proto říkám, tyhle prodejné děvky se najdou všude. Pak jsme tady měli jeden dotaz ještě. Zase znova se omlouvám, jméno mi vypadlo. Ten dotaz se ptal na vás, pane senátore, že jste se zmínil o nějaké knize, co píšete. Kdy bude hotová ta kniha o tom 11. září a kde by ji posluchači mohli získat potom? Tak kde bude hotová tahle kniha, ještě chvilku trvat asi bude, protože to je přece jenom materiál, který musím opírat o fakta, nemohu prostě tam plácnout něco od vody. Ale teďka už je k tisku vydaná a já jsem to nazval Studená válka 3.0, takové pokračování té studené války 2.0. Studená válka 3.0 nejen o americko-ruské válce na Ukrajině, ale teďka tam na tom dělám ještě jaksi aktualizaci. A myslím, že to spíš vydám pod názvem Válka civilizací, než na tom, protože tam na tom. A to by mohla být příštím roce, aspoň doufám, že ano. Tak se budeme těšit, protože ty knížky, které jste mě věnoval, já jsem je tady četl ve Svobodném rádiu, tak měly velký úspěch. Tak to jsem samozřejmě rád, to, koho by takováhle zpráva nepotěšila. Samozřejmě, to je jasné. Zeptám se vás na další věc. Co říkáte na to? Já jsem se dočetl někde, že lidi, kteří si dají fotovoltaiku na střechy, takže se za určitých okolností můžou dostat do velikých problémů a že dostanou pokutu od ERÚ, až v řádech 100 000 korun jako malé elektrárny. Jak to vlastně, já teda nechápu, proč? To se stát může, protože pokud tam jsou takzvané přetoky do sítě, protože to myslím, že nehrozí v tohle zimním období, ale to jsou především letní období, kde pokud nedostanou souhlasy, tak připojení na veřejnou síť, kam by mohly ty přetoky odcházet, a přesto to zařízení neumožňuje jaksi odstavit to v okamžiku, kdyby těm přetokům došlo. To znamená, že by ta fotovoltaika dodávala
proti vůli ČEZu do sítě, tak pak to pokutování je jaksi víc než pravděpodobný, ano. To znamená, že já teda tomu vůbec nerozumím, ale vím, že vy máte vodní elektrárnu. Ale vy tu vodní elektrárnu, co máte, tak si můžete, kdybyste je nepotřeboval, tak ji můžete vyřadit, že jo, vypnout nějak. No to můžu na tom, nicméně i já jsem jednou dostal pokutu za to, že jsem vyrobil víc elektrické energie, než mi ČEZ dovolil. Takže na tom, ale ono, jako říkat o tom mým veledíli, já tomu vždycky důvěrně říkám Gabčíkovo 2. Protože to se nedá říct, že to je elektrárna, to je prostě, víte, já, než mi odešla manželka do nenávratna, tak jsem vždycky říkal, že to mám na to, když manželka vyndává vysavač, takže si vzpomenu na to, že mám něco důležitého na elektrárně a musím tam nutně odejít. Dneska nemá kdo mi ten vysavač vyndává, takže je to pro mě taková prostě technická hračka. Prostě, víte, já myslím, že každý technik, když trošku tím technikem je, tak prostě takovouhle nějakou věc potřebuje a to není něco, co by vyrábělo tedy 100 tisíce, ale prostě drží ten váš mozek prostě v tom technickém myšlení a v tom, takže na to já dneska to svoje Gabčíkovo mám. Já se tam budu muset někdy, až budete přijet podívat, já vám to slibuju už dlouho. Já vás rád uvidím, ale samozřejmě. Určitě tam přijedeme. Víte, já třeba jsem tady měl i školy, šli děti dívat, nemohli pochopit, jak se z vody vyrábí elektrická energie, tak mi pan učitel zavolal a poprosil mě na tom, tak já samozřejmě, proč bych to dětem neukázal, když to vidět chtějí, takže na tom a každou chvilku někdo přijde, jestli by se mohl podívat a vysvětlit mu na tom, tak proč bych to neudělal. Tak já se určitě vozvu, až bude teplo a budete vysvětlovat mě. Nevyhrožujte. Ne, ono toho času je. Ještě se zeptám jednu věc, pane senátore. Když jsme se bavili ještě v době vaší funkčnosti, tak jste říkal, že máte málo času. A já, když jsem ještě pracoval na plný úvazek, už jsem sice byl v důchodu, ještě jsem pracoval, tak jsem říkal, až půjdu do důchodu, tak budu mít času, budu si psát knížky, budu si číst knížky. No pak jsem se dal před 10 lety na tohleto a já... Což je rozumnější, bych řekl. Já nemám vůbec čas. Na nic nemám čas, protože mi to sebere strašně moc práce. Jak se na tom časově teď? No... Co vám mám povídat? No, v podstatě taky tak, protože navíc je ještě celá řada lidí, která za mnou přijde a chce poradit, když jim řeknu, ale děti, já už nejsem, na to máte tam, no zatím nepůjdeme, protože to je fauna a takhle tam na tom, jo, takže prostě mám i v Ústí znova kancelář, takže tam za mnou chodí a takový někdo říká, že jsem advokát chudých, takže... No, hezky, já to je podle filmu, ale no, já bych řekl, jak vás znám, že to je pravda, protože se i na mě obraceli s prosbou, aby se na vás dostali lidi s problémy a říkali, že se s nima nikdo nechce bavit a vy jste se s nima bavil, ano. To je pravda. Pane senátore, blíží se nám konec vysílání. Už. Tentokrát to nějak uteklo. No, to byly zajímavý témata. Já vám osobně přeju do roku 24 hodně a hodně zdraví a štěstí a úspěchu ve všem, na co šáhnete, ale především to zdraví, protože jakmile není zdraví, tak není nic. A my už jsme ve věku, kdy to zdraví je u nás prioritou. To máte pravdu. Já
Taky vám moc děkuju teda a přeju vám to též na to, protože máte pravdu, že bez toho zdraví jsme nic vlastně. Ano, a ano, ano. Já to pořád ještě mám si v sobě ty 2,5 roku, který jsme řešili s tou mojí manželkou a takže no nic to na tom, takže i vám strašně moc zdraví a zase zdraví a nejenom vám, ale všem, kteří nás poslouchali a v podstatě i těm, kteří nás neposlouchali. Prostě budeme-li zdraví, s hledačím si poradíme. A přesně tak. A to já je asi to základ. Ještě mám žinade začátkem ledna taky na poměrně těžkou operaci, takže to zdraví je opravdu nejdůležitější v našem věku. Budu jí držet palce, aby to všechno dobře dopadlo. Já doufám, že dobře dopadne. Tak vážení posluchači, protože se slyšíme v letošním roce tady ze studia Beta naposledy, dneska je čtvrtek, zítra je pátek, v sobotu nevysílám, neděli je Silvestra. Šiju si kabátek. Ano, takže já vám všem za celý tým Svobodného rádia přeju hodně a hodně úspěchů, štěstí, zdraví a všechno nej do roku 2024 a budu se s vámi těšit opět naslyšenou po novém roce. Takže pane, dovolíte ještě jednu větu? Ano, dovolím. Já bych chtěl nejenom vám, ale celému tomu vašemu týmu poděkovat za tuhle práci, kterou děláte, protože je úžasná a je velmi potřebná, takže přijměte vy i ostatní, kdo na tom pracujete, upřímné poděkování a přání na tom, abyste mohli a pokračovali v tom. Děkuju moc, vyřídím to. Takže, pane senátore, bylo mi ctí si s vámi povídat, vždycky si rád vás s vámi popovídám, zase se po novém roce ozvu. A nevyhrožujte. Já rád vyhrožuju. V tomto směru tedy jako. A jasně, ještě jednou všechno nejlepší do nového roku a teď už dobrou noc. Dobrou noc vám všem taky. Tak vážení přátelé, to bylo poslední vysílání studia Beta v roce 2023. Já se s vámi loučím a přeji vám také dobrou noc. Dobrou noc.